Alors, qu'est-ce que vous faites? Ça te va? Hej, počkej. A ty budeš všechno, ty bláta. Potom tohle je tohle. Viděl jsem se stejně. Teď dej ho Izol před týpkou. Můžeš dát Izolce, já jsem jí volala na to. Seria. Tak pojď Izzy, já vidím dalšího, pojď. Pojď prd na Tibora, pojď. Já ti dám malinký, jo. Co? Izzy! Pojď.